Zdravím, zdravím. Jsem tady, abych vám ukázal, jak udělat server přes Hamachi. Uděláme to úplně lehce, takže byste to mohli pochopit. Logmain Hamachi. Musíte dát vlastně, to jsem udělal jenom tak, ale teď vám prostě neukážu, jestli to funguje nebo ne, ale jenom připomínám, že musíte si vypnout bránu Firewall, když ten server budete chtít dělat. Takže otevřete si Minecraft. Na jméno se ani nemusíte dívat. Jsem Mr. Lemon a jenom tak pro informaci. Normálně Minecraft 1.4.7, tak a dám. Když dám single player, třeba tento svět, tak bych vlastně teoreticky mohl udělat jenom. Vy si myslíte třeba, že když dáte open to LAN a napíšete tam tuto IPinu, tak vám to udělá to. Ale vůbec to není pravda. Takže tu bránu firewall si opravdu musíte vypnout. Takže já si otevřu druhý Minecraft. No, abyste na to pozorně viděli. Tady si dám nějaké jiné jméno, aby to nešlo tak. Takže počkáme, až se mi to načte. Takže co musíte udělat? Váš kamarád musí být připojený na váš Hamachi, který vytvoříte takhle, dáte network a tady napíšete to a on se na vás připojí takto, že tady napíšete jméno a heslo. Heslo tam být musí, bohužel. Když dám multiplayer, ten server vlastně vznikne tím, že uděláte copy IP files, pošlete to svému kamarádovi, on si to dá do Direct Connectu, překopíruje si to, vy na tom serveru prostě jste. Dvojtečka, takže 5, 7, 8, 4, 8. Tak aby vám to fungovalo, dáte tady join server prostě, se vám to bude přihlašovat. Nevím, proč mám takové hlady. Tak tady zatím nevíte asi nic. Tak já tady dám toto. A já cheatery nejsou povolené, takže jak vidíte, tak jsem tady. Já jako Mr. Lemon, což jsem zde, a tady se mě ukázalo, že jsem si za druhé postavu logo do toho našeho serveru. Takže máte to udělané, jestli se vám to líbil like, jestli ne, tak dislike. Kdybyste mě dali aspoň těch 10 lajků, tak bych začal třeba točit i let's playe. Hledajte, že ještě mám skin, Minecraft se teprve budu kupovat. Potom ten kamarád fakt musí být připojený do vašeho Hamachi a fakt musíte tu bránu buď povolit nebo vypnout. No, tady tento Minecraft vypnu. A tak do dalšího dílu, jestli mě dáte těch 10 lajků, nazdar bazar.